Cál se taky schová. On má hledat a tam se schovává. Šéfe, ty máš hledat, jsme tady ještě dva. Čau, dnes lidi, tady tatínek a Barunka. Ahoj! A my vás vítáme u nového pokračování z hry Roblox. A dneska si zahrajeme... Klapku. Klapku, hide and seek, klapku si zahrajeme. Mělo by být nový hide and seek, wow, co to je za skákačku? Já nevím. Ta? Co to tady je? Asi hide and... Jo, my jsme v lobíčku nahoře, koukejte dole pod námi, tam se schovávají. Nic, tak se tady aspoň dáme obíčku nějaký parkourový. Ano. Pokud se dí holko, vadíš nám tady, neumíš skákat nebo co? Neumíš skákat, já. Asi neumí. Asi neumí. Jo, tam teď? Lidi, to je konec, hele? Ne. Halo? Pojďte sem někdo, ukažte nám, kam mám jít. Tam právě jsem nechtěl jít, tam spadnete dolů. Já si dostat na tyhle ty, to je asi konec tady. Aha, tak jo, to je konec. Tak to je konec parkouru. To je konec prostě. Jde tady spadnout. Teď si vidět, co tam je. Jaký parkoviště lidi. Parkoviště? Je tady jenom parkoviště, takže... No, fakt to nikam nevede. Tam je prostě konec. Ještě musím počkat 20 sekund, takže mi to střihnem. Střih! Tady, za chvilku začínám, ale koukám, že tady... Můžete mít hezký zvířátka zase! Ooooooh! To za 140 coinů. To pejska zase ne, já chci už kočku jednu, aby jsme si vylosovali. Kočku! Tak jo, no. Jednou. Ne, kočičku. Ne. Ty jo, a tyhle ten je fakt já mega dobrý. Já chci pejsko. A jdeme na to. 0 sekund, mapa, škola. Ooooooh, Maruško, budeš ze školy už za 7 dní. Tak to je dobře. Ne, za už za 6. Už jen... Lidi, co to tak... Aha. Aha. My nemáme žádnou hlavu. Jak úplně jako Violet, ne? Ty krá... Nikdo jsem vjel autem, šéfe. Ty krá, jsem nikdo vjel do školy autem. jako Violet, ne? Jak kde se tady máme jako skola? Jako Violet, ne? Bych možná se dostal tamhle nahoru. Jo, jako Violet. Ty jo, 30 sekund, Baru, já nevím, kam se mám skovat. Jako Violet, ne? Prostě jak jsi skoval tu hlavu. Tady je hledačka. Viděli jste jí tam? Jasný. Já ne. Tamhle je kajne. Kojne. Tohle je kojna jedna? Dobrý, máme jednu kojnu, to je sice fajn, ale nevím, kam se mám skovat. Jako. Tady, hele, za popelnice. Lidi jsme popelnice asi. Tak na to jsem zvědav teda. Já vím, jsem... že... Ne, jsem na vodě trošku ručičky. Ale už to vypadá celá dobře. Ne, je to dobrý. Nic ne. Tady to nikdo si nevšimne, tyhle tý malý pacičky naší. Wow, lidi. A vidíš to, že to? Tak a jdeme ten, je tady. Vidíš to? Hele, ITčko, už ho sledujeme, pana hledače. O, co to tady je za školu? Kam zmizel? I don't know. On to vzdal, Ježíš, a my jsme měli geniální, ale geniální skovávačku. No nic, kdyby byla znova mapa škola, ta holka nechtěla hledat prostě. Nám by to nevadilo, veď? My rádi hledáme. Jasně. Baruško, když jdeš na skovávanou, ráda hledáš nebo se skováváš? Co máš radši? Obojí. Obojí? Jo. Já mám radši hledání. Ježíš, tak nám to dejte, my klidně budeme hledat. Jasný. To. Tady jsou teda noobové sami. No to teda. Já vím, že bychom třeba všichni nenašli, ale tak aspoň to lidi zkuste, když chcete hrát. Jo, oni jdou hrát na skovávanou a nechtějí být hledači prostě. No to teda. To prostě k tý hře patří. Na něj z 15 sekund. Střih. O, jdeme do hry. Kotka. Doufám, že ten člověk, car park, je zase úplně to samý ko... Jo! Super, jsme hledači. Jsme hledači, tak se děti skovejte. Tak otevřete ty vrátka, 13. Ale když se to tady hejbalo, tak to asi bylo na... Je tam dobrá hudba. Pír. Na taneční, jo. Na tanečky teda, ne na taneční. Na pláži prostě, jo, chill a pohoda. A jdeme. A jdeme. Do té popelnice. Co to tady je za krabice? Projdeme boxy, nikdo není. Kdo je v popelnici skovanej? Tyrydydydy. Nikdo. Nikdo. Co v dvě výtahu? My děláme se tady do toho baráčku. Ne, tady odsaď jsme vyšli, veď? Uj, tady máte počítač, nejde tam nikdo. Co do výtahu? Do výtahu? Ne, do výtahu. Barunka říká do výtahu, děti. Ale tamhle je kojina. Tadyhle je kojina v tom autě. Tak se tam první člověk ale dostane. Jo? Nevím, jak jsme se tam dostali a teď doufám, že se dostaneme ven, dobrý. Takže a jdeme na horní patro, protože tam... Co to tady je za stínek? Protože tady byli všichni skovaný, jo. Je někdo v autě? Oni do těch aut se dá vlejst? Ano.
Viděla jsi nikoho? Vypíš. Hele, tadyhle vidíš jí? Holčičko, tam fakt si smysl, že se schováš. Jak se dostanu dovnitř, ale? Proskočí oknem? Proč tady můžu vzít kostku a proskočí oknem? Kudy si chodí dovnitř? Takže, kde je schovaný v bednách? Nikdo. Kde je schovaný v bednách? Nikdo. Já se chci dostat k té holce, já jsem jí tam viděl lidi, já vám jí ukážu, ona je tady v té popelnici. Hele, teďka je schovaná tady za ní dokonce. A jedna je v popelnici a jedna za ní. Akorát mi řekněte, jak se tam leze, sakra. Kudy jste se tam lidi dostali? Tam nejsou ani dveře. Jak se tam dostali? Hele, ta popelnice skáče. Ale my víme, že tam jste, jako, ale já nevím, jak se tam za vámi dostat. Tady to auto se nějak hejbalo, zdálo se mi to? Byl někdo v autě? Halo, jsi v autě? Asi jo. Tak řekni mi, jak se sakra dostaneme dovnitř. Co víte? Otevřete dveře, já nevím, jak se tam dostat. Vítat. Hele, tamhle se asi dá. Jak jste tam dostali ty? Řekněte mi, jak se tam ty lidi dostali. Tak. Ne. Neříkej, že nikoho nenajdeme. Ne. Kde jste všichni? Máme jednu minutu. Máme jednu minutu, to je v pohodě. Kdo mě zajímá, jak se dostane dovnitř. Pijáme se z vejšky. Ježíška, ty. Hele, hele. No. To je hlupák, kam zmizel. Čau. Máme tě. Já se chci dostat dovnitř, oni to nějak zamkli, nebo já nevím, nebo Vítek se tam dá dostat? Ne, Vítek nikam nejede už. Lidi nám nejdou otevřít ty dveře, tam se přece musí normálně dostat nějak. No to je nějaká finta, jako kdo jste tuhle mapu hrál, tam řekli, tak je tam je finta, já nevím, jak se otevírají. Vím, že jsou tady dva. Nejde chytit takhle přes to aspoň? Nejde. Tak já skočím dole, protože mi jsou všichni dole. Je tady někdo bez hlavy ještě? Když někdo baru? Uh-oh. Je to špatný hledání, 16 sekund baru. Jak se dostane do té místnosti, tam jsou prostě dva lidi. Třeba se zadu. Třeba se zadu. Ne. Zadu se tam nedá dostat, pojď, tady je konec. Tak nic lidi, ale našli jsme jedno, který se nám vlastně ukázal. Tak aspoň nedá. Juuu, tady lidí najednou přibylo. Zdravíme Armiketa. Čau kamaráde, budeš ve videu. Tak a teď bych se rád teďka skoval já, doufám, že to nikdo hnedka nelívne, že jo. Takže 27 sekund, střih. Dobré ráno, tnočko. Dobré ráno, Army, čus. Juuu, co to je? Jo, to je tohle. Musíme jít za lidma, protože jak si vidět, jak se dostaneme do té místnosti, jak se tam dostali. Jak se tam ty lidi dostali, sakra. Čau. To je asi jenom pro hledače. Ale, koukám, ne, kam jde tam ten? To je asi jenom, pro kterých se schovávají. Sakra, jak se tam dostali? Počkej z tamtý strany. Neříkej, že tam jsou dveře, které jsem si ředím nevšim. Kam všichni leze? Já nevím. Ježiš, jsou tady dveře baru. Lidi, my jsme byli tak hloupí minulou hru, to stají možný. Ježíš, tam byly dveře. No nic, asi vylezu tady nahoru. Budeme pozorovat. A budeme pozorovat, když tak skočíme tady dolů. No tady skočit dolů nejde, ale rozeběhneme se tam. Tak a už hledá. Kde jsi? Kde? Budeme zatím. Je tam kojina? Hele, tamhle kojina. Nejradši bych se pro ní došel, on si pro ní jde. Ne, nejde se pro ní. Ale chce pro ní jít, ale neví, jak se tam dostat. Musí se skrčit. V Robloxu se nedá skrčit. Hledej, ne? Víte? Ne. Ten Vítek tady nemluvil. Jú, tak tady je další kojina, kdybychom to někdy hráli. Musí se trefit do dveří, jestli chceš víc. A nikdo nebude. I když tady by byla dobrá skrýč, protože když vyjde nahoru a možná bychom slezli sem dolů, tak on by u nás už tady nehledal, protože to tady má projítý. Tak ale uvidíme. Podle mě si taky nic nejde, tam to smrdí jenom. Hlavně jsme tamhle nahoře. Dobrý. To není dobrý, se tady skováme dvou, co? Tam je. Co dáme? No jo, vidíš nás, já vím. To dokáže tam rovnou skočit? Ne, on to tady umí asi zatím. Skočil tam? Ježiši. Rychle pryč, doufám, že nejde za námi, já se bojím úplně otočit.
Tak, kde je? Jo, on taky neví, jak se tam asi dostal. Je tam vidí, ale neví, jak se tam dostat. Ano, to je... Tak ví, on to ví. No, tak dneska vám to nevyšlo, co? Je vás tady si... No to má úplně jednoduchý. Vidíš to, kolik jich tady chytil? Asi 12. A my jsme jediný, který se... My jsme jediný noobové. Lidi, klidně napište, jste noobové, nevíte, že tam jsou dveře? Ale zbývá minuta, lidi. Minuta, máme minutu. Jsme to vydrželi aspoň teda. Jednu minutu. Kam skáče? Teď by to chtělo jít nahoru. Teď by to chtělo jít nahoru. Protože on se skočil dolů. Lidi, musíte, i když se hraje na skovávanou, musíte přebíhat. Jasně, já taky přebíhám. Třeba když jsme si hráli s mojí sestřenicí s Nikčou, tak já vždycky piu, piu, piu. Ježíš, tady byla popelnice, jak to, že ty tady není? Se tam zabedl. To, to budeš vidět, ta noha. Kde je? On sám se taky schová, on má hledat a tam se schovává. Šéfe, ty máš hledat, jsme tady ještě dva, jako dva prstíky, dva. 18 sekund, lidi, já myslím, my jsme dobrý schovávači a že to dokážeme, veď, Baru? Jasný. Škoda, jsme neviděli, tam jsou ty dveře, mohli jsme všechny i chytit, že jo? Příští, že? Píše nám někdo něco? Napíšem čus. Lidi, 3, 2, 1. Bombečka! Kolik jsme dostali penízku za to? 50. Dobrý, super. Lidi, my moc děkujeme, že jste se dívali na nový Hide and Seek. Možná, co myslíš, tam to starý nebo tohle nový se ti víc líbí? Kde se líp schovávala. Aby byli dobrý? Tak jo, mějte se krásně. Aby byli dobrý. Se krásně. Aby byli dobrý.